Nazdar Aleši, ty mi dlužíš nějaký prachy ještě. Kdože to volá? Václav, posledně jsme natáčeli video, tu challenge, a ty jsi mi ještě nezaplatil. Počkej ty plamo, ještě mi řekni, vole, jakou challenge, vole, jaký Václav? Václav, točili jsme tu challenge, kde jsem musel zvedat ty činky jak kretén. Nevím, jakou ty plamo, vole, skurvená, vole, myslíš jako Hulk challenge nebo co, ty píčo? Jo, Hulk challenge. Jo, ale, jak se jmenuje srdívkou? Ty cípáčku? Kozen, Kozen? Kozen, já jsem Kozen. Jo, tak se si děláš prdel, ne, ty sanko zajebané. Ty vole, mlč! Hele, zaplatíš mi to, ty čuráku. Ty vole, to ti neřeknu. No, takže já si to viděl nějaký mým YouTube zastaný moc na břeh, ne? Ty vole, mlč! Prosím tě, kde tak jsi ještě našel? Že bys mi zatekl do ksichtu? Pojď, ne, hele, sejdeme se u řeky, jo? Pojď tam zpátky, sejdeme se tam, vole. Já to vůbec tam náladu, protože tady mám, vole, na starosti, vole, důležitější práce, než si vole taky Dovol, abych se nasmál, ty čuráku. Přijdeš na to místo a přineseš svých 200. Já si tě zjistím, vole, do tvoje telefony. Jo, zjistí si ho. Ty vole, mlč! Ty vole, ty neumíš stichnout nebo co, vole, nauč se komunikovat s lidma, ty čuráku. Hele, přineseš ty 200, protože já potřebuju nachlast a teprve potom se budeme domlouvat po telefonu na další challenge.